Zduř děcka. Kurde, já jsem vám vždycky slíbil, že vám natočím, jak to v tým našem studiu, v tým mojím ve vysílání, jak to vypadá, jo? Pojďte ku mně, kurde, pojďte ku mně, jo? Tak, jo, dívejte, jo, pojď, čum, jo? Rozumíš, tu jsou dveře, jo? Bacha, pozor, live, jo? Jednička. A tu je to moje království. Zduř kačky! Jedničko, my na tebe čekám. No, akorát je čtu. Jdeme vysílat, no ní? Dívejte, rozumíš, jo? Chlebíčky, jo? Aj tu, fajná taška, no. A zase ten chlás. Dívej, co mi všecko posílají. Skutečné. Tak jo, prosím tě, je tu nějaký zprávař? Ty, jo, prosím jo, tě, napiš mi to. Jo? Jo? Tak. A to je moja židla, jo? Tu mám mikrofon, rozumíš, jo? To je ten chlupatý mikrofon. Jo, tak. No a tak tu se. Nedáš ty od pana ředitele. Čum na to, rozumíš? Tak počkej, dám si třeba tu ten, jo? Díky, no už mi to padá, no. Dobré, to jste trošku. Dobré, přitlaš trošku, jo? No, dobré. No. Chutná. Chtěla by to lahvačka. Můžu? No. Tady máš rodičku lahvačka. Jo, počkej, chce. Sorry, já to mám všecko, jo, v tým studiu, tak dokážeš to otevřít, děvko? Jasně, dokážu. No, dopej to tam. Je to dobrý. No, takže, já zdravím všechny posluchače Frekvence 1. Někdy to tu je těžké, ale když si to umíš zrobit fajné, jo, tak je to dobré. Na zdraví. A Rudíku, za tohle ti platí ještě? Za tohle mi platí, spadlo mi cigo. No, oni mi platí jenom v stravenkách, bo mě nikdo nechce dát prachy, víš? No, prosím vás, děcka, pijte zodpovědně, jasné, jo? A i když jste v pracovní době. No, dáte si. Děláte to si? Správně, rodičku. Výborně, no, akorát to byste mohli schodit ten vršek. No. Tak jo, a ještě, děcka, víte, co je nejlepší? Že normálně, já jsem jediný moderátor, který si může dát, rozumíš? Nohy na stůl, no, tak pěkné. Je to takhle dobrý. No. A nezapomeň vysílat ale. Co? Nezapomeň vysílat. Ještě času. Tak dobil no. A rozumíš, a tu jsou ty kauzy, jo? Tu to všecko řeší, jo? Ľudská Bíla má děcko v Kanadě more. No. Tak jo, no. Kur, já mám vstup. Počkejte. Na frekvenci 1. Největší cečkový král Ruda z Ostravy, já vás zdravím, kurde, a samozřejmě mám tu pro vás další fajnou muziku, můžete se těšit na Abu, jo, přitlač, Anuka a čeká vás ještě Bruno Mars, jo, no, takže fajný poslech na F1, dupaj to tam! Na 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 Van Damme! Na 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 Van Damme! Pustám ten jingle. No a je to, no, tak se to robí. Tak jo, my vás všetky zdravíme a zdůř! Ahoj! Ahoj, pošli mu pusu, ne? Rubejte s Rudou. Jediný pořad v českém éteru, vysílaný v HD rozlišení. A brzy také ve 3D.